Sure. Just to congratulate Peter. Chcem zablahoželať Petrovi k výhre v dnešnom zápase. Bol to veľmi dobrý zápas, niesol sa vo veľmi dobrom duchu, priateľskom. Nie je badateľná taká súťaživosť a konkurenčnosť, ako je to v dospelom futbale. A to je dobre, pretože tie týmy potom majú viac šancí sa od seba navzájom učiť. Čo si aj odnášame z dnešného zápasu, ktorý sme prehrali 3-0. Ale bola to pre nás veľmi dobrá lekcia a naši chlapci si z neho odniesú hneď niekoľko ponaučení. Takže som rád, že sa ten zápas odohral. Difficult opponents and there's some really good lessons for us to take away from this game. I would agree with Peter, we have some individual players, but not a balanced team. It's not a team we would pick. It's a team that are the best from each age group, maybe. So maybe the balance of the team. A problém, ktorý sa dnes preukázal na zápase, bol ten, že nebol to zohratý tým. Sú to chlapci, ktorí sú vybraní ako najlepší z jednotlivých vekových kategórií, takže v tom spočívala naša slabosť. Niektorí chlapci hrali aj pondelok zápas a boli už unavení, ale to nechcem použiť ako ospravedlnenie. Chcem len poukázať na to, že niektorí majú toho ducha súťaživosti viac, niektorí chceli mať to už za sebou, ale to, že boli konfrontovaní s tak silným a dobrým tímom, im dalo dobrú príučku a určite si z tohto zápasu odniesú viacero ponaučení. Because they played a good team, made it a lesson they won't forget, hopefully, yeah. Úvodem musím říct jednu věc, že jsem samozřejmě rád, že jsme tady testní generálky Národního centra Slovenska. Jsme se vůbec mohli účastnit, že jsme se nakonec dohodli. Jsem velice rád. Musím taky pochválit, stejně jak říkal pan majitel, že kvalita je hotelu, tak hlubiště, trávníků, všechno je jako na fantastický úrovni, takže to je na úvod jinak zápasu. Když se to hodnotí dobře, že jsme vyhráli 3-0 nad Manchesterem, ještě se mi to nikdy nestalo. Musím pochválit moje kluky za to, že předvedli skvělý týmový výkon. A to byla v podstatě jedna z výhod, kterou my jsme měli oproti soupeři, protože oni jsou poskládaní ze 4 ročníků, takže nebyli úplně tak sehraní a to si myslím, že to. Když porovnám, byl jsem třeba nepříjemný pro Manchester, jsem v Liverpoolu na stáži na týden před 2 rokama a viděl jsem ono, fakt je to dost podobný, ten systém toho vzdělání si myslím těch top klubech. A musím říct, že tam oproti České republice ten systém je nastavený daleko líp vzdělávání mládeže. Myslím si, že my jsme zase o něco dál než většina klubů na Slovensku, když nechci se házet do jednoho pytle třeba Slovan Bratislava a Trnavu, protože Slovan Bratislava taky na hodně dobrý úrovni, hráli jsme s nima loni v zimě. Nicméně, když to porovnám globálně, pořád za tím západem jsme, jak Češi, tak Slováci, 100%. Máme tu druhý gól kapitána.